Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného diváckého replaye. Dneska se tady společně podíváme na e-stovku s malým dělem, což mě samozřejmě jako překvapilo. Máme tam tu 128 hned na AP cirkovanou 311. APčka se tady nevozí a nějaký to Hčko, kdyby jsme potkali něco papírovějšího. Jinak docela pěkný matchmaking, hlavně je to bez artiny, to nás samozřejmě baví. Ekilíčko, k tomu asi nemusím co dodávat. Za mě tam prostě patří to velký dělo. Jako prostě chceš tam dávat 700 pád, jo, že jo. A drandit tím kaďáky. Ale i tohle má svoje plusy. Já to zkoušel. Jako není to marný. Není to marný, docela rychle to nabíjí. Pené v pohodě. Zvedla se vlastně tomu alfička, že to jsem vám vůbec neříkal. 530. Takže ono vlastně ve finále to úplně jako špatný dělo není, jo. Navíc jsou to APCRka, takže prostě APCRka jsou samozřejmě jako zajímavý, švandový. Viděli jste taky samozřejmě na začátku, jaký tam měl setup, to se mi takhle líbí, že se můžeme hned podívat, jak to setupí. No a město duchů, to je asi jako klasika. Tady mě překvapuje vůbec kam jede, to je docela dosti agresivní. A no je to, za mě je to teda jako hodně v chillu. Tak, tady je ale type, to znamená, že ho uvidíme. Najíždíme si docela slušně jako bokem. Čeko píko, krásný 508. On nás do boku nedal a e-kilo také ne. Tak, tady si nacházíme krásný sajskrap. Vidíte, že už se tam nějakým způsobem jako snaží mrcasit 568. Tak a teď jako krásný přesun, on nás prostě tím APčkem nedá, nevěřím tomu. Lightwave nás zkouší, pohodička, no a my tady kropíme krásně toho typíka, velice krásná prácička. Tak pojď, Lightwave vidíte, ten nás absolutně nezajímá, no na to, že to tam ukazuje oranžový jako páďo na páďo, tak zatím to lepší páďo na naší straně. Tak to je jako hezký, to se musí říct, tohle vypadalo moc krásně a zlechtili jsme tady hned tak ze začátku 2000, to si myslím, že je velice, velice sympatický. Tak, tady tím, že jsme vysoký, tak dobrý den, Kopulka 2500, vítejte, jak se máte. Frér podle mýho o nás absolutně ani neví. Tady Chief, ten má taky docela v pohodě Kopulku, ta se dá. Tak, tady jsme zkusili e-kilo. 311 je taková jako hrana, ještě když je to APCRko. Tak. Máme u nás taky Chiefa, který chce samozřejmě asi, aby jsme mu nevyžrali všechno možnou damage. Možná měl zkusit aspoň tu lišičku, jo, tak jako do té věže, tam je to hodně voštěstí si myslím. Ale tady přes to přední kolečko, dobrý den, jak se máš, šťastný a veselý. Tak koukám, že se tady děláme nějaký vlastní meetingy, ty vole, jak sem postupně naši jako přijíždějí. Takže to je pohodička, tak vidíte, že teďka tu lištičku a bohužel jsme neprobili, ale tyhle ráně už jsem věřil, tahle vypadala, že by tam mohla proniknout a samozřejmě penetrovat. Tak tady je ta 257, Kopulka 526, dobrý den pane, dobrý den. 3600 damage, prohráváme o jeden stroj, krásná přestřelovaná tady, že by už to zkusíme a teď už jsme ji konečně našli za 611, ta byla hezká. Tak tady vidíte, že se tam přestřeluje Chief versus Chief. Dokud není se jako výrazně, tady učí se jako Kopulka dá trefit, jako není to nic nereálního, ale zatím to vypadá, že se teda klukům úplně jako nedaří sám sebe penetrovat. Tak, pomaličku, polehoučku, tak on se nám do toho samozřejmě mrcasí, frér se schovává za mrtvolu, no, hezky jsme ho právě tady na ten horní plát, to bylo sympatický, velice sympatický a tady Chief dostal nakoupeno, teď my vyjíždíme, protože to je ta právě ta šance, kdy už jako musíme jít do nějaký křížový palby, protože e-kilo tohle bylo samozřejmě vycákaný do našeho Chiefa, on nám tady otáčí věžičku, dobrý den 583, Tak, tohle je pěkný, tohle myslím, že bylo velice chytrý, správně načasovaný atak. Zkusili jsme trečino, mě přišel, že chtěl samozřejmě na přední kolečko, ale bohužel to se už nezadařilo. Čím jiné nás samozřejmě to e-kilíčko, cinká, zítama, tady zkusíme, narvali jsme ještě teda skrz tady tu 263, tý mrtvoli. Takže pohodička, no poslední, 430 je mrtvá, ok, ale zkusíme pána, paní Kopulka, dá se. Lalalalala, prostě, vykuřme jeho krátko, že jo. Téměř 6500 damage. A vidíte, prostě, ta 128 umí být prasácká, umí být docela slušná. Tak, tady devítečka v podání těžké škodovky, těžké heaviny. No, počkej, se k ní dopracuju, že jo, jednou. Jsem zvědavý, jak je ten stroj.
vlastně je. Tak, teď samozřejmě naháněčka, máme spoustu hápek, to znamená, že my můžeme teoreticky samozřejmě jako vytradovat. Nevím, jestli on má taky už to velký dělo, který dává dvakrát za, jo, dobře, 460. Auky, navíc má nabitý AP cerka, takže by s náma asi jako neměl mít problém. A tady E-kilíčko, další rána, která mu úplně nevyšla a my ho tímhletím típem. CS do zadku už není úplně jako sympatický, takže samozřejmě rychle se posunul tak, aby nás nerechtil do kaďáků. On to bohužel teda sinul ještě jednu. Škodovka ujíždí docela svižně, zkusíme mu trečínu, aby nám samozřejmě nevodil moc daleko. U nás viděl do bučku, ale my tím, že jsme měli dostatek hápek. Ty vole, i druhou nám tam nasadil, nepříjemné. Nepříjemně, ale tohle to byla jeho poslední šťace. 8,5 tisíce damage, 3 kilíčky, 268, a ještě bychom od ní jako mohli vydržet. Samozřejmě, kdyby byl nějaký brutální high roll, tak je to nepříjemný. Ale ještě mají konvici, pozor, ono toho ještě je docela dost, co by nás tady mohlo zrektit. Tak, 49 se rozjíždí, to je to, co my potřebujeme, přesně. Pojď mi. 268 mrtvá, docela vtipný. A pojď mi. Tak, 49 dostává. Víme, že je někde tamhle, necháváme dotáhnout. Pojď sem. Tak, 511. Pojď tady k tátovi, pojď. 504 mu někdo nasadil, vidíme, jestli stihneme, asi už ne. Ale ta 183, která mu tam vyjede na chrbát, tak si myslím, že ho asi jako típne. Tak. OK, co nám tam zbylo, že? Konvice, 54 a střevíčko, ale pozor, to by mohlo být samozřejmě ještě velice nemilé, já to zrychlím, už teď krásných 9000 damage a jako 128 to tady krájí, jako ne, že ne, no. Střevo svítí, to je pro nás samozřejmě velice dobrá zpráva. Tak hledáme, jenomže dostává samozřejmě nakrmeno. Teď, to bychom mohli vypnout, pojď na slepici, yes! 491, viděl jsem správně. Tak, tady konvice, ta by taky mohla dostat. Hele, pojď mi. Krásná práčička, tady možná je samozřejmě i to Hčko, by se zadařilo. 512, to je pohodička. Necháváme zakliknutou pravý tlačítko, tak aby prostě jsme ho měli stále zafokusovaný objem tý chvíle, co my přebíjíme. No a típem ho, pátý kilíček, téměř 10 000 damage, téměř 10 000 damage. A wow, prostě, wow. Pěkně jsme udělali z města duchů. A jdem se podívat, jak to vypadá na papíře. Třetí mark tam má panáček, dobrá prácička, emečko, samozřejmě odcinkali jsme něco a máme největší damage, to znamená 10 472, protože tam byla ta slepice samozřejmě do toho střeva. Druhý chief, 6, OK, tam jsme samozřejmě s ním bojovali, kdo bude mít na farmě víc. 5 000, tady vítečka, no, jsem na ní velice zvědavej, CSO, Chief, a jinak to byla pro nás potrava, 28, 27, 22, hele, všechno jsme střídali víceméně face to face, takže to je parádička, tady vlastně 2750 odcinkáno, projeli jsme prostě to město, na to, kolik vlastně máme damage, tak jsme jenom v úvozovkách 30 minusů, což není tak špatný, no a 2200 expo, ok, já doufám, že se vám tohle videjko líbilo, no a budu se na vás těšit se příště u dalšího videa, popřípadě streamu. Čágo!